Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Lukáš Gruber a vítám vás v Karlových Varech. Nejenom, že jsou Karlovy Vary od roku 2021 součástí světového a kulturního dědictví UNESCO, ale v průběhu filmového festivalu zde můžete potkat leckou hvězdu. Nemovitost, kterou bych vám rád představil, se nachází pouze kousíček zde od centra Karlových Varů. Tak běžíme. Tak přátelé, a jsme zde, na Moskevské ulici. Rád bych vám zde představil prodej bytu 3+1 v původním stavu, v tomto domě za mnou. Původní stav má za mě jednu velkou výhodu, a to je ta, že si noví majitelé tento byt můžou přizpůsobit, jak chtějí. Doufám, že se vám naše prezentace líbila a já se s váma budu těšit brzy na viděnou.